Aktuální graf spolupracuje velmi silně s fundamentální analýzou a proto dnešní video pojmeme jak fundamentální analýzou, tak stejně tak i technickou analýzou, protože se to mezi sebou perfektně doplňuje a my potom víme, co v tom trhu dělat, na co být připravení a proto se dneska podíváme i na moje obchodní pozice, kde budu vybírat profity, kde budu chtít znovu vstupovat do tradu a jak se teďka budu s Bitcoinem na trhu pohybovat. Každopádně vy, co se tady noví, tak je potřeba vědět jednu důležitou věc. Tento můj YouTube Channel Se doplňuje s mou skupinou na Telegramu, kde já přidávám každý den analýzy na Bitcoin a co od něj očekávám, jakožto v minulosti, když jsem vás několikrát informoval, že přichází tyto bůdyž pohyby nebo naopak pokles trhu, jelikož nám trh dával několik indikátorů. Je tam i odvětví, kde já sdílím své obchodní pozice. Jelikož videa nemůžu být každý den, tak jsou právě na denní bázi tyto příspěvky v mé skupině. Stejně tak tam informuji i o altcoinech, u kterých očekávám budeš pohyb, tedy to, že trh půjde nahoru. Když nedávno začal trh padat a dal se do korekce, tak jsem právě v této skupině informoval o tom, že očekávám bullish pohyby u několika daných altcoinů, které zatímco trh padal, tak tyto coiny ignorovaly tuto korekci a přinesly nám velké profity v řadě několika desítek procent čistého trhu. Do této skupiny se může připojit úplně Kdokoliv, je to na aplikaci Telegram a pozývat si link do této skupiny máte v popisku videa a v připnutém komentáři. Myslím si, že Telegram znáte všichni, ale jestli někdo neví, co je to Telegram, tak Telegram je něco jako vylepšený messenger z budoucnosti a můžete si ho stáhnout do mobilu a bude vám chodit upozornění na mé analýzy. Stejně tak si to můžete stáhnout i na počítač. Pokud máte zájem sledovat fundamentální stránku, tedy nějaké novinky, zajímavosti a denní ve světě kryptoměn, tak mě můžete sledovat na mém Instagramu. Kde tyto věci dávám zatím pouze na své stories. My se jdeme podívat na dnešní video a co od Bitcoinu a samotného trhu můžeme očekávat. Bitcoin all the way up! Já vás tedy vítám u dnešního videa a začneme pohledem na fundamentální analýzu, protože to, co se teďka děje s Ruskem, Ukrajinou a USA, tak ovládá celým trhem. Je tam negativní nálada a ten trh potom nemá tendenci jít nahoru. Aktuální novinky jsou takové, že Macron domluvil Sumit Bidena s Putinem, protože ta situace už je hodně vygradovaná. Kiev to iniciativu přivítal, protože pro aktuální situaci je to jedno z nejlogičtějších řešení. Já za chvilku navážu na ten svůj příspěvek z Telegramu, kde jsem o tom dneska ráno psal. A kdo nevíce, summit je to setkání hlav státu a vlád na nejvyšší úrovni kde se vlastně bude projednávat celý tady tento hrot, který se nyní děje. Putin s Bidenem se tomu vyjádřili pozitivně, souhlasí s tím a ten sumit není jako stoprocentní. Ono teďka všechno nasvědčuje tomu, že bude, nebyl by v nějakých kritických případech, jako je například to, že by Rusko napadlo Ukrajinu, potom by to samozřejmě se zrušilo, bylo by to neplatné a řešit se to teda bude podle aktuálních informací, zatím tomu všechno nasvědčuje. No a teďka na to už reagují akciové trhy a tak dále, protože všichni nebo téměř většina odhaduje, že to dopadne pozitivně a nebude tedy určitá válka nebo něco takového, co by ty trhy na nějakou dobu mohlo pěkně položit a poslat je na nižší hodnoty. Ale například už ty akciové trhy na to začaly reagovat pozitivně a investoři už začali nakupovat, protože si myslí, že to dopadne pozitivně a ty trhy na to taky budou stejně tak pozitivně reagovat. Bitcoin je téměř na tom stejné. My jsme se bavili minule video o tom, že my jsme tady zaznamenali průraz velkého downloadu trendu udělali jsme vyšší low level, kde jsme tady pořád vytvářeli nižší vrcholky, ale i přesto opět tady zavladli špatné zprávy ze světa a začalo to další vlnu pádu bitcoinu. Pokud by se teda rozhodlo, že si válka bude, tak očekávám, že to ten trh zhodí na nižší úrovně, ale pokud se rozhodne, že ta válka nebude, což já si asi myslím, že by to mohlo dopadnout jaksi pozitivně, jestli vám mám říct nějaký můj názor, tak by to mělo stoupat a jak jsem mi říkal, pro příklad ti akcioví investoři už nakupují a dneska ty akcie celkem stouply a stouply právě na tady tomto základu. A začneme s tou technickou analýzou, tak se potřebujeme opět podívat nejdříve na pohled z týdenního uzávěru, protože tady máme dneska nový uzávěr. Ten uzávěr zavřel celý červený v rezistenční zóně a není se čemu divit, protože ty zprávy ze světa tomu opravdu odpovídají a nebyla tu pořádně jiná možnost. My jsme si v minulém videu ukazovali, že jsme tady prorazili tento downtrend, tuto rezistenci, dokonce jsme vytvořili i vyšší high, ale jakmile potom přišly ty negativní zprávy v této oblasti, tak nás to kompletně posunulo dolů až do aktuální chvíle. A pro ten týdenní graf bude tedy rozhodující tato druhá svíčka. Já vám hned řeknu proč, ale nejdříve je důležité podívat se na tuto zónu, protože ona nám úplně na klub přesně dodržuje ty uzávěry, ať už to je dolní část nebo horní. A v aktuální situaci jsme se snažili na tu zónu dostat a zbyl tu pouze takový odprodejový bearish knot. A druhá svíčka tedy zavřela celá v této oblasti. Já si počkám na uzavěr této druhé svíčky, protože pokud nám uzavře zelená tady v této bearish oblasti, tak to bude znamenat, že bullish objemy zavírají tam, kde mají být bearish objemy a mají tam být odprodeje. Tím pádem logicky ty bullish objemy jsou větší tam, kde mají být bearish. Takže ta bullish převáha tam je, a pro mě to potom bude znamenat, že se pojedeme podívat opět tady nahoru a budeme to zkoušet prorazit a případně si potvrdit jako support. V opačném případě, když to tu uzavřeme červeně, tak samozřejmě budu čekat nějaký pokles dolů na nižší hodnoty. Na ten uzáběr tedy ještě čekám. Ono je velmi diskutabilní, jestli se to může brát teďka vážně. To je další důvod, proč by se měl čekat z mého pohledu na tuto druhou svíčku, protože tady tato svíčka je pod nátlakem špatných negativních zpráv, které Teď, jak jsem říkal v tom fundamentu na začátku videa, se můžou úplně otočit a to bude ten hlavní krok toho trhu. My si to spojíme dneska s technickou analýzou, kde případně nakoupit a tak dále, ale to bude ten finální krok toho trhu, který to může kompletně otočit nahoru, nebo to může poslat úplně na nižší hodnoty. Výsledek summitu bude pro ten trh úplně to nejdůležitější. No a Teďka právě už i investoři a lidi očekávají, že ten výsledek bude pozitivní. Já teďka nebudu úplně říkat různé ty názory, proč by to mělo být pozitivní, proč by to mělo být negativní, co už se teďka děje v praxi mezi Ruskem, Ukrajinou a tak dále, ale ten výsledek by mohl být pozitivní. Očekává se to z velké většiny a pro ten trh by potom bylo důležité dostat se na těch 42 000 si to v support a očekával bych pohyb nahoru. Jo? Takže jak je to dopadne pozitivně, tak dle mého názoru opravdu se budeme podívat na nějaké ty vyšší hodnoty. Pokud to ovšem dopadne negativně, tak takové slevy neměl dlouhou dobu ani Kaufland nebo já nevím, který supermarket. Jo, pro nás je pozitivní, aspoň bychom si nakoupili levněji. Proto to všechno si dneska ukážeme scénáře, a víme, co potom očekávat a jsme plně připraveni. Tak, než se podíváme na obchodní pozice, tak ten čtyřhodinový graf. Já jsem na tom telegramu uváděl v těchto místech dvě důležité úrovně. Jedna byla tady tato 37400 jako support level a druhá rezistenční úroveň 38700 až 39300. Z těch 37,4 teďka nastalo vykoupení dle našich očekávání, protože tam je i Fibonacci zóna, jak jsem psal. Jenomže klíčová je pro nás teďka tato rezistenční zóna, konkrétně 39300. Proč? protože tady se nám udělal určitý pattern a je to bearish channel. Po každém nějakém pádu se začne tvořit nějaká formace, která nám rozhodne, co se bude dít dál. Když je pád dolů a formace se stáčí nahoru, tak se očekává další breakdown směrem dolů. Pokud nás se nepád dolů a ta formace má tendenci jít jaksi dolů, tak se očekává, že pojedeme nahoru. Něco podobného je teď, jenomže Máme tu dvě křížené rezistence, které už o sobě dávají vědět, protože tu máme opět teďka několik takto odmítnutí po sobě. Aktuálně konkrétně už to je třetí svíčka, respektive čtvrtá, pokud to nemáme brát na chlup přesně. My se můžeme podívat na těch 40 400, jenomže se tam nepodíváme do té doby, dokud tady tuto oblast 39,3 neprorazíme a nepotvrdíme v support. Až se to stane, tak budu očekávat breakout až tady k této úrovni, případně když prorazíme tuto a potvrdíme si ji v support, tak budu očekávat atakování 42 000. Toto souvisí s tím týdenním grafem, co jsem vám to ukazoval, protože mně přijde, že ten graf chce pořád nahoru, ale ten fundament tomu prostě nepřeje. Jo, takže teďka to fakt bude ta válka o to, kam se podíváme. A teďka nějak bych už přešel k těm obchodním pozicím. Za prvé je důležité pořád, jak dopadne ten aktuální stav. A já jsem říkal, že mám tu obchodní pozici někde z tohoto místa, já jsem to tam ještě průměroval, protože jsem nakupoval znovu, tak já už jsem to tam odprodal ale neodprodal jsem tu pozici celou, pořád něco držím a aktuálně jsme nějakých 38 800. Co já teďka plánuju? Já to pořád držím, profity už jsem nějaké vybral, takže tam mám obrovskou rezervu a pokud bychom to tady nedokázali prorazit, abychom mohli jít nahoru, ale spadli bychom pod tuto úroveň, tak v tomto support levelu, já jsem ho tu označil jako 36600 až 35450, ale tady jsem vyznačil samozřejmě ty nejsilnější úrovně, což je 36,6 až 36,1 a 35,7 až 35,4, toto jsou nejsilnější úrovně, tak tady bych určitě si počkal na nějaký ten odraz, opět bych vybral nějaký profit a dal si stopku nad vstupní cenu, protože Kdyby tu potom měl přijít výplach pod tento support level, tak jdeme až na úroveň 34 000, to si nepodržíme, tak na úroveň 33 300 až nějakých 32 300. Takže tady by se mi potom ukončila nejspíše celá pozice a uvažoval bych o nabrání přesně zde. Okolo úrovně 33 000 plus minus, tam by byla jedna nákupní pozice, a druhou nákupku bych chtěl mít v tomto support levelu okolo 30 000 až 28 500. Já si myslím, že to mám poměrně dobře rozvrhnuté. Toto mám scénář, pokud pademe dolů, kde budu vstupovat, vybírat profity a tak dále. Pokud se ptáte, kde to bude nahoru, tak opět u 42 000 bych plánoval vybrat nějaké další profity a po průrazu a případném potvrzení v support bych asi tady nejspíše chtěl vstoupit do toho tradu, ale opět bych si rád utáhl tu stopku, nejlépe po nějakém odrazu bych si udal lehce podstupní cenu nebo nadstupní cenu. Ono je hezké to, že ať udáme třeba z těch 42, když při nějaký odraz, vy si tady vezmete profit, tak si můžete dovolit dát stopku pod vstupní cenu, třeba dle čtyřhodinového uzávěru pod tady tuto úroveň a jste pořád mírně v profitu. No a druhá věc, proč teďka zrovna nevybírám profity a dávám určitou šanci tomu, že se ještě podíváme nahoru, protože stopku samozřejmě jsem říkal, že budu mít někde zde, tak je to kvůli toho, že i hodně investorů z akcí teďka začalo nakupovat právě proto, protože očekávají, že ta situace dopadne pozitivně. A nějaké nádechy toho, že by to mělo dopadnout pozitivně, tam jsou. Jak jsem říkal, já nebudu rozebírat tyto světové situace, ale je to celkem očekávané. Samozřejmě můžeme se mílit, ale to už jsem říkal, jak to budu mít rozehrané, když půjdeme dolů. A celosvětově se ve větším případě počítá s tím, že to skončí mírem a tím pádem ty trhy budou mít vstupenku k tomu, aby mohli pokračovat nahoru a aby je negativita nesemlela potom dolů na nějaké lepší nákupní pozice, které by jsme opět využili, jak jsem říkal tady před chvilinkou. Jestli vám video pomohlo a jste rádi, když s váma sdílím svůj obchodní pohled a obchodní pozice, tak určitě dejte like na video a to vidím v té zpětné vazbě a budu rád, když dáte i odběr u tohoto channelu, protože polovina z vás, co koukáte na ty videa, tak ten odběr tam nemá a pak vám tyto videa zbytečně utíkají s těmito informacemi. U odběru můžete zašvrtnout ten zvoneček vedle toho, protože jinak vám už nebude chodit upozornění vůbec. A jestli chcete sledovat tyto analýzy na denní bázi, protože videa nemůžou být každý den, ale co může být každý den, tak jsou příspěvky v mojí skupině na Telegramu, kde jsem pořád aktivní, tak tam můžete tu skupinu sledovat. Dole v popisku videa a všichni tam i komentáři do ní máte pozývací link. Jestli chcete sledovat fundamentální analýzu různé věci ze světa, jakožto například novinky o kryptosvětě, Zajímavosti o kryptosvětě a tak dále, tak mě sledujte na mém Instagramu TradeSkipper, tam toto dávám na své stories. Já vám děkuji za dokoukání videa až do konce, přeji vám hodně štěstí a ještě více profitu.